Ahoj, jmenuji se Mike a já vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na objekt 252U. Není to teda edice Defender. Defender edici, tam je akorát ten skin, jak ten stroj je samozřejmě úplně jako stejný, že jo. Ale máš prostě objekt 252U, anebo objekt 252U Defender. A tam jako mezi nimi není rozdíl. No a já jsem před pár dny právě pro členy tady na YouTube, tak jsem vydával replay, jestli vlastně ještě to je OP, jestli to může být taková ta brutální šikana, protože tam jsme byli trošičku v jiném matchmakingu. Ten matchmaking si myslím, že je pro nás taky docela v pohodě, půl osmičky, bez artiny, to si myslím, že je samozřejmě paráda. Proti nám taky teda, proti nám Defender, Emil, IS-2, dvojka. No a ukážeme si, jestli vlastně ve finále tenhle ten stroj ještě za to stojí, jestli je to stále taký OPčko a jestli byste se to vlastně toho měli bát. Popravdě řečeno, že ve chvíli, kdy přivlítla 703 dvojka, to je ta dvouhlaňovka premiová, tak mám prostě jako nejoblíbenější hevinu, když jako chci si vzít jako prémiovou hevinu a vydělávat a mít rádový pancíř, prostě dávat pumpáž, tak se radši vezmu tou dvouhlaňovku. Co byste si vzali vy, nebo co radši preferujete vy? Preferujete stále jako Defendera, nebo tady 252 účko, anebo prostě jste zastánci dvouhlavňovky a baví vás víc. Co je pro vás jako zajímavý, nebo myslíte si, že prostě kdyby stála 703 proti tady Defenderovi, tak vyhraje kdo? Napište mi to schválně dolů do komentářů, na to jsem zvědavý. Tak, během této chvíle, co se tady teda přestřelujeme s Patriotem, tak jsme ho teda nakrmili, on teda jednou, tady vyjíždí teda jejich Defender. U Defendera je prima. Když se s Defenderem přestřeluješ, tak ten spodek je takový, jako ono to umí cinknout. Ale když mu míříš na to kopuli, ty kopule jdou velice dobře trefit. Ozdáří se třeba jako na pár metrů. Jo, tak pojď s tou jistrojkou. A vidíš, ale už tady míříme na kopuli. Vidíš, že to tam svítí prostě zeleně. A není problém. A pizo, 401 má ho tam. Má 50 TPčko. Asi viděl, hele, asi si taky dá nějakou damage. Jak se dává damage, jo? Tak tam prostě spadne a dostane hrozně nakrmeno. Tak tady ještě jedna rána, možná přes to přední kolečko. Výborně, 431. Parádička. Jo, my jsme si samozřejmě neřekli. Ono na APčku to má 225 a 440 alfa, což je na 8 440 alfa, je fakt jako bravurní. Jinak tady je to 122 nebo 265 na tom APCerku. Tak, tady Defender nám dává nám pásy a my jsme mu tam znovu nakrmili. Pohodička. My tady vidíme teda, že hele, by třeba mohl být s Defenderem menší problém, takže tam jako ládujeme APCerka. Já si myslím, že to je čistě jenom z důvodu pizzo. Vidíte, tam není problém. Není problém. A ono to jde trefit i na větší vzdálenost prostě ty kopule. Pak on je má takový přímo plocha a prostě tak tam se prostě za mě se trefíš úplně par excellence. Tak, parádička, přebyto a šikanujeme tady ještě i jestrojku. Během chviličky 2.7, respektive skoro téměř 2.8, jeden kilíček. Prohráváme tedy o dva stroje. A ukazuje nám opravdu, jak ten Defender tomhle tomu může být neuvěřitelně silný. Samozřejmě, hala, KV4, to vypadá na kopuli, KV4 a jeho kopule za 402. Tak, KV4 ale vyjíždí a dinga, to vypadá, že Alon tam má tu klasickou 122, že tam měl jako tu bambuli, že jo, protože kdyby tam měl tu, on má jinak 127, nebo něco takového, že jo. Tady mě však opravte, ale já si myslím, že on má jaký to dlouhý, který dá, já si myslím, že to je to povídělo. Je pravda, já už jsem KV4 nehrál strašně dlouho, když tak mě prosím opravte dolů do komentářů, ale myslím, že on má jaký to dlouhý 127. Tady to vypadá na 122, protože tam je ta úsovka na konci, že jo. Tak, no ale teď začíná být trošičku jako problém, sice máme tady dva stroje, které jsou, no dobře, počkej, je strojka na polechtání, je středovojka úplně jako není, takže dobře, není úplně na polechtání. Tak, pohoda, no tady by to měl, kámo, do toho průzoru to neto, jo. Tak viděli, že KV4 samozřejmě zaregistrovala, že jsme vystřelený, no ale jako nezvládá to. Lynx, ale podívej se, Lynx to celý teďka objíždí, prohráváme teda už opět, posíláme znovu do kopule teda tý KV4 a už nám teda ze zádu samozřejmě pomohl úděs. Tak, mezi tím Lynx tam vlítnul na prdel tý IS-3 a zneškodil ho za těch pár hápek, takže to je skvělý. Tak, je dvojka. Na to přední kolečko, krásně jsme si počkali a roll 438. Tak, dozad teda Lynx tady dává za 8, přijela teda 34 nám pomoc, to je velice dobrý, protože potřebujeme samozřejmě dávat takovou tu, takovýto kladivo, tak a IS dvojka znovu cinká. Tady vidíte, že ten pancíř, respektive, když opravdu míříte na ten spodek, tak v tom je možná právě jako Defender trošičku takový jako troll, že úplně
tam to jako cinká. Tak tady posíláme ještě 428 do paní Somuji. No a co tam ale ještě máme? Tududu. No tak tady byl docela větej frér. Tak Emil cinká. Já, teď jsou z obou stran. My jsme tady zbyli teda s tím Lynxem a s tou 34. Teď potřebujeme, aby výborně 34 zneškodnila Sůčko, to je parádička, to je parádička. Aktuálně necelých 5000 damage. Přijíždí tady to VZ-to, který je plný to VZ-to. Tamhle hele, na levo super péro, na levo super péro, VZ-to jede. Posíláme VZ-tu 424, skvělá práce. A ještě by mohla fouknout ta 34, nakouřila mu. A my normálně bráníme 34, VZ to samozřejmě za letu úplně jako nedokázalo teda trefit. Takže my jsme šli bránit tu 34, tak to je neuvěřitelný, to se, na to, že nejsou v četě, no nejsou. Tak to se málo kdy vidí, skvěle, protože my samozřejmě potřebujeme ještě 34, potřebujeme jeho kladivo, který prostě to tam umí párat. Tak Super Pershing, který nás teda teďka jako prval, má nabitý APC-ka, on jako Super Pero má neskutečně dobrý APC-ka, myslím, že má 258 na tom APC-ku a ten se neptá, ten se absolutně neptá, tak tady dobrá to, tady zkusím učit, prošlo to přes ten pásem, ona tam posílá, ona samozřejmě prostě, Super Pero se nesmí podceňovat, když tam je schopný hráč a ví, kdy co má nabít, protože nechci říct, že většinou tam budete nabíjet, většinou tam budete nabíjet APC-ka, ale proti heavinám vás opravdu doporučuju a pak oni s vámi budou mít neskutečný problém, protože vy fakt budete kráje. Tak on si vybírá samozřejmě 34, protože tam měla míň hápek, tak tady se povedlo krásně jako přišpendit teda na pásy. 34, pojď, pal ho, 34 nepálí, kámo, pojď. Tak on ještě posílá a my doděláváme 6600 damage a 6 killů. To bylo velice důležité, že se vlastně to VZ to tam nad něj vlastně předtím netrefilo a že nám vlastně 34 v tomhle pomáhá, protože vy jako potřebujete ještě nějakého kladiváka, tak Lynx tady stále draní a přežívá, tak to je sympatický a nevím, kolik má teda ten Emil, jestli je na ránu, na dvě, uvidíme, jak to, kde pak tě máme. Jo, on je plnej! Kámo, on je plnej, tak to ne. Hele, pojď, zkusíme. OK, no, dobře. Furt nemáš jako laserový dělo, jo. Furt nemáš laserový dělo, ale furt si myslím, že na to přestřelování na pár metrů je to dělo velice, velice dostačující. Ale Emil je plnej. Teď si myslím, jestli má 3 nebo 4 náboje. Popravdě, že to si nepamatuju, ale všichni dostali nějakou redukci, jak možná dostal taky 3 náboje. Myslím, že má Alfu 300, to znamená, my jsme od něj na 2 rány. A my bychom museli jako pižat docela dlouho, museli bychom mít štěstí, aby na to. Tak, tady hrajeme kolo Mínsky, 300 dozad od Lynxe. To tam se jako povedlo to héčko. Jo, hola, tady si myslím, že ho máme, tady ho máme. Čko, myslím si, že přišpendit, ale krásný roll, 493. Tak, ou, oh, a on nám dal taky 374, ty, taky pěkný roll, ty jo. Bohužel nám teda zničil 34. Teda opatrně, ou, oh, Lynx se netrefil. Že to frér samozřejmě jako může nějakým způsobem potunit. Já nevím, jestli má jenom jednu, nebo teďka si dá zrovna přebíjet. Už si to prostě nepamatuju. Nemáme depresi, kámo, nemáme depresi. Víží, nemáme depresi. A naštěstí Lynx nám pomáhá. Teď bych se bál, že by nás teda frér mohl i smahnout. 7100 damage, 6 kilíčků. No a nechám na vás, jestli vlastně Defender je stále OP. Jo, dobře, můžeme si říct, že proti nám úplně jako nestáli zkušený a kvalitní hráči, ale i tak prostě nám Defender ukázal, že na takovýto hráče stále Defender OP je. Protože se podívej, jak my jsme ve finále vlastně rozbili jejich Defendera, že? OK, my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Jednoznačně za to emečko, tam prostě není o čem. Máme teda chladnokrevný, máme ocelovku, máme největší damážos a máme top gános. Suma sumárum teda 7102,6 kilů. Musím říct, že to je opravdu velká damage. Opravdu velká damage na osmičku. Já mám problém prostě s desítkou a Fred to tady prostě plácá s osmičkou. Ale protože to je pan Terminátor. A 34 se s náma teda držela, to je docela v pohodě. Říkám, to mě hrozně překvapilo, jak frajer se ho snažil jako bránit svýma hápkama, to se právě jen tak neděje. Somo u nich ten Emil nějak pro ghetto
a jednak jsme tomu nedali úplně šanci. 23, 21, 20, vidíme, že věci jsme střílili opravdu jako na krátkou vzdálenost. Tam si myslím, že to dělo vás úplně jako nesklame, ale zase viděli jste, dotahovali jsme tam toho Emilia a trefili jsme Krtka hned před náma, takže ono to není jako 100%, ale když s tím neaimíš, tak si myslím, že to dělo je docela jako v pohodě. Máme skoro téměř 190 000 do plusu, protože tam máme nějaký bonusy, že jsem napomněl, že jsme zablokovali téměř 2500 damage. Jak říkám, tam viděli jsme, že my jsme se i fokusovali prostě na ty kopule. Opravdu pokud ho uvidíte, fokusujte se na ty kopule, bude to podle mě pravděpodobnější, než ho prostě trefovat do tývany. No a máme tam přes 3000 expo, já si myslím, že velice krásná hra za necelých 9 minut. Doufám, že vám se líbila, no a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Mějte se krásně a zatím čaues.